začalo to prefungovat, tak už byla škoda to tak nechat a postupem to pokračoval ten vývoj až do závěrečného stavu, což byl stav loni v létě a posílali jsme to do Abu Hardware Compa do Německa, kde to ku podivu vyhrálo. Zřejmě hlavně díky prezentaci Beatla, který si to vzal na starost a evidentně to tam dobře zpropagoval, takže se to všem líbilo. To zařízení, já jsem původně to chtěl pojmout spíš jako zmínku o tom, co je nového v aktuální verzi ovládacího softwaru, ale jak jsem tady slyšel, většina z vás o tom zařízení neví nic, což mě překvapuje. Je to tak? Nebo to znáte víceméně? Vážně se toto zná, dotýče to. Ne autoři, autoři se nehlásí. Ty se nehlášte, proto se... Tamhle ten se hlásí. Já to hlásíme. Tenhle je z Prahy, ten to znáte pořád. Takže až do Prahy to dorazím. Takže tím pádem jenom v krátkosti, o co se jedná. Je to vlastně tady ta katulka černá. Z jedné strany je to zasunutou kartou, z druhé strany zapojené normálně do atarkujícího portu. A když to vemu podle toho popisu, co je jinak samozřejmě na webu, kde se dá o tom všechno najít, tak základ je, že podporuje to SD karty až do velikosti 2 GB se systémem souboru FAT16, to znamená normálně kompatibilní. Na tu kartu se dají zapisovat soubory jakýmkoliv principem, ty sídla přes karty, no přes cokoliv. Podporuje to 4 jednotky, D1 až D4, takže klasicky, když bychom to srovnali s disketovými jednotkami na Atari, tak tohle jsou jakoby 4 disketové jednotky v jednom. Navíc je tam jedna speciální bootovací jednotka, která je právě na operace zavádění toho obsluhního programu. Podporuje to rychlost přenosu teoreticky až do 128 kilobitů. Default je tam nastavených zhruba 70 kilobitů a jinak samozřejmě klasické rychlosti 19200 fungují a musí fungovat taky. Co se týče těch souborů, s kterými se tam dá pracovat, tak základ jsou disketové image, což jsou ATR-ka, XFD-čka, do velikosti až 16 MB a krom toho to umí zpracovávat libovolný spustitelný soubory formátu Atari Binary File, anebo pracovat s libovolnýma jinýma souborama, s jakýma free extendrama, které jdou taky namapovat do jednotek. Přičemž on pro tady tyhle soubory vytvoří virtuální disketu, na kterou ten soubor hodí a tím pádem i takhle s něma jde pracovat z libovolných programů na Atarku. Základní rozdíl oproti obdobným zařízením, co jsou známy, jako je CO2 SD anebo i další produkty, je v tom, že myšlenka byla, že aby to zařízení bylo co nejlevnější, tak na něm není žádný displej a obsluha neprobíhá v tom firmwareu přímo na tom zařízení, protože jednak samozřejmě displej by prodražil součástky a hlavně ono to ovládání na displeji není pohodlné na tom malém displeji, kde se musí přecvakávat. Takže základní myšlenka právě byla, že ovládací software bude na Atari. Když to vemu do toho základu, když se to zapne po zapnutí, tak se, když jsem podržel shift, objeví volba, co chci nabootovat z toho zařízení. Standardně, pokud bych shift nedržel, nebo zvolím jedničku, tak je to základní ovládací program, ve kterém teďka se dělám vlastně klasicky na tu strukturu té SD karty, vidím tam jednotlivý adresáře, můžu po nich libovolně chodit. Tady mám třeba Fandalův archiv celý, kompletní, se všema souborama. Nic moc. A tady ten zabrosil, můžu se samozřejmě dívat na jednotlivý soubory a je to orientované, vždycky vypisuje se 20 souborů, dá se tam vyslat po stránkách, nebo jezdit po souborech. Přičemž klasicky jsou podporovány názvy délky 8 tříd, ale aby bylo vidět, co tam je, tak je tam
ale se kterou se dá vypsat celý dlouhý název. Tím se dá po té struktuře vybírat fajly a vlastně po vybrání čehokoliv. A už třeba zrovna ten nový flop, takže třeba tady si dám do jedničky flop stranu A, do dvojky flop stranu B a teď mám vlastně jako bych měl dvě diskrétní jednotky, v jedničce mám první stranu flopu, ve dvojce druhou stranu a mohl bych to bootnout a by to normálně nabootovalo a fungovalo, jako by tam byly dvě jednotky. Ještě než to udělám, tak z těch dalších základních věcí, co tam jsou, je právě to ovládání rychlostí, kde se dá nastavovat fascio pravém dolním rohu vlastně od toho základního, kdy se zrychlený přenos nepoužívá přes ty různé pochy divizory až po těch zmíněných 128, ale je to rychlost teoretická, prakticky samozřejmě záleží na těch programech, případně jak to bude naprogramovaný, jestli se takové rychlosti vůbec dosáhne. Ale spolehlivě nám to pracuje na té rychlosti 70 kilobitů, a při testama nedávno nějakých páčů speciálních pro ty vyšší rychlosti, tak jsem to zkoušel a běželo to 90 kilobitů, takže ty rychlosti jsou opravdu dostateční. A pak je tam nastavání bootloaderu, taky v tom rohu vidět, kde standardně ten bootloader, co tam je, je v paměti od 7. stránky. Ale dá se posouvat, takže když máte nějaký program a víte, že je kvůli kolizi v paměti s tím loaderem, tak se teda přenastaví v vypovolném rozsahu. Dál z těch základních možností, ono jich hodně, já nebudu jmenovat, všechny jsou vypsané v tom manuálu, ale když jsem právě zmínil třeba tu kolizi s tím zavaděčem, tak je možný u souboru pageu se podívat na informace. Třeba tady na ATR-ko, můžu se ičkem podívat na velikost, datum vytvoření. Případně u datových souborů. Třeba tady mám dva popisy, tak já si můžu u toho podívat, jak je to velké, kde je to vytvořeno. A můžu se podívat view file, a buď jestli je to ATASCII nebo ASCII klasicky, tady to vím, že je z písídla, takže já dám C-čko a můžu si normálně prohlížet rovnou z toho ten file, co vidíme. Když je to nějaký spustitelný soubor, tak proč je to vtáčený? Když jsem na nějakém spustitelném souboru, tak si můžu dát view a buď se na to podívat třeba hexa, anebo můžu si dát obrazit binary file Bčkem a ono mě to vypíše bloky, ze kterých se to skládá. Takže takhle právě, když by mě třeba něco opravovalo, bych se mohl mrknout, do jakých částí se to zavádí a jestli to třeba koliduje s nějakým bootloaderem nebo něčím. A to jsou všechno pomůcky, které klasicky se používat nemusí a stačí čistě do těch jednotek si dát image, případně si tam dát spustitelné soubory. K tomu bych ukázal vlastně pomůcku, že není v možnostech toho programu, aby byl co nejkratší, aby uměl třídit podle abecedy, tak na té tam vyhledávání. Takže kdybych třeba hledal hru Riverai, oblíbenou, tak normálně přes Shift Rko si nechám vyhledat adresář R a teď si dám tady hledat a mě hnedka umístí na třetí stránce na soubor, který tomu odpovídá a může si celkem podívat, který z toho, pokud to tam krátký název, který z toho je ono. A až to najdu, tak si tam třeba do trojky jednotky a jsem tak ještě dal do čtverky. Takže teďka mám v jedničce flop stranu Ačko, v jednice Bčko a v trojce čtverce nějaký pustitelný soubory a normálně v rohu tuknu a on mě to začne bootovat.
dělá plátno, to není. Teď už mám klasicky, jako bych to nabotoval z jednotky. Můžu si číst, což doufám, že všichni uděláte. No, ale že vnímám. A kdyby z toho vyskočil. Když se vrátím do dosu, takže vlastně normálně vidím na jedničce, že to je flop strana A. Když se přepnu na dvojku, tak vidím tajčko. Když si dám trojku, tak tam vidím, že tam je Riverite, jako by tam byla disketa. A na ní ten pustitelný soubor. A na čtvrtce ta druhá hra. Tady právě to, že to dělá ty virtuální image s těma souborama, má to výhodu, že teďka, kdybych chtěl něco skopírovat, vlastně ten spustitelný soubor, který byl na té kartě, zde kartě jako normální soubor, chtěl bych ho dostat na nějakou jednotku, to znamená do diskového imidža, který normálně přes DOS bych dal teďka kopy z D3 toho souboru na D1 a takhle bych normálně dostal povolný file přímo z té karty do toho, pod ten daný DOS, případně bych mohl normálně povolen type zobrazit obsah nebo cokoliv s tím souborem dělat, kdyby to byl třeba datový soubor. Takže takhle je možný, pokud máte třeba nějaký player modulů a na té SD kartě máte moduly, tak si namapovat přímo do té jednotky nějaké hodit si ten mod soubor a on vám tam emuluje ten diskový image k tomu. Důležitá věc, což je taky jedna z hlavních myšlenek, samozřejmě to, že ten obslužný program se spouští na atáku, má tu nedokonalost, že za chodu nelze změnit obsah těch jednotek. Proto, co si tam dáte, tak si musíte nachystat předem a za chodu už potom normálně jiný soubory měňovat nemůžete. Ale protože takhle by to bylo těžkopádný a nepoužitelný třeba u her, které potřebují obracet diskety nebo je potřeba vyměňovat jednotky, tak to je tam implementováno právě tlačítka pro výměnu toho těch driveů. Takže když se dívám teďka třeba v té jedničce, mám flop stranu A, tak kdyby ten program nějaký nepodporoval načítání ze dvou jednotek a řekl, že mám otočit na stranu B, tak tady ťuknu na druhé tlačítko, rožne se mě dvojka a vím, že mám jedničku, dvojku přehozenou a v té samé jednotce, jedničce, mám teď stranu B, případně když tam přepnu trojku, tak tam mám tu jednu hru a nebo druhou hru. Toho taky plyne to použití jednoduchý, že já podle toho, kterou jednotku tam nechám nachystanou, tak když udělám boot, tak mě rovnou nabootuje ta hra nebo ten image, takže si můžu vždycky nachystat čtyři programy a jednoduše jenom přepínání si vybírat, který mě bootne. To tak z těch základních možností je všechno. Napadá ti něco nové ještě? Já teď bych už jenom zmínil updaty. To překvapilo Zdeňka, jsem mu nedávno říkal, že... Ještě teda ještě zmínil tu bootovací listopu, že je nič. Jo. To se ukraje, že tam jsou čtyři jednotky a krom toho neustále je tam ta bootovací disketa, která je v rootu na té SD kartě, jmenuje se S-Drive ATR a na té jsou ty obslužní programy a tak kdykoliv kliknu tlačítko boot, to inklinováno čtyřma diodama svítícíma ze sporných důvodů, aby nebyla potřeba další dioda kvůli tomu. A teďka v té jedničce mám tu sadu základních ovládacích programů, takže kdykoliv, kdekoliv potřebuju přehodit něco, tak si tam můžu dočasně dát tady tu boot jednotku, na ní si spustit mě ručně ten ovládací program, přenastavit si to, jak to budu chtít a normálně z toho kvítem odejít zpátky do toho DOSu a pokračovat v práci. Já jsem to teďka používal tady zrovna na kopírování na normální disketovku a to je další věc, která tam jde, že jsem si to přehodil jako zařízení číslo 2 a měl jsem potom v jedničce klasickou 5.4 disketu a dvojku, trojku, čtvrku jsem měl tady ty S-driveový a vždycky jsem si tam nachystal prázdný diskety a pak jsem jenom kopíroval mezi jedničkou, dvojkou, trojkou, čtvrkou a když jsem to potřeboval změnit, tak jsem si tam hodil boot přes klemek
přes Kramer, jsem, když jsem si tam dal ten boot, tak tam mám ten ovládací soft, takže jsem jenom spustil ho, přenastavil si ty diskety, pak zase šel do Kramerku a mohl pokračovat kopírování na další a další diskety. Všecko? A teď teda k těm novinkám. Zdeněk byl překvapený, když jsem říkal, že se něco mění, protože si pamatoval, jak jsme mu s Bobem tvrdili, že tak, jak to je, že už je to finální a že s tím nebudeme nic dělat, neplánujeme. To hlavně z toho důvodu, že ten jednočip, co v tom je, to je Atmega 8, která má vlastně jenom 8 kB paměti na ten firmware a k tomu kilobyte ramky a 512 kB promy, myslím. A v současné verzi je to prakticky plný povrch, zbývá tam pár stovek bajtů, takže tam už nic moc přidávat nejde. Nicméně ta změna, ke které teďka došlo a ta verze, co tady ukazuju, ta teďka na webu není, je nová verze toho obslužního programu. Takže pokud se prostě udělá nová verze toho programu, tak čistě se to týká toho, že na tu SD kartu si nakopíruje, kdo chce ho používat, ten nový S-Drive ATR, to je ten bootovací image, a tím může použít ten nový program. Netýká se to změny firmwareu v tom S-Drive vevnitř, v tom jednočipu. Takže k těm změnám za tím můžete poděkovat zejména Honzovi Křupkovi, který velmi drsnými slovy pochválil pochválil S-Drive, respektive, že mu tam hodně chybělo nastavování, pamatování si nastavení jednotek. Jde o to, že ten S-Drive sám o sobě při vypnutí a zapnutí si nezapamatuje žádný nastavení, protože tam není nic, co by to drželo při paměti. Když jsme to vyvíjeli, tak uvažovali jsme o tom, jestli to zapisovat do té e-promy, co v tom čipu je, ale došli jsme k tomu, že ona přece jenom má nižší počet zápisů a že by to bylo divoký, by se to tam furt přepisovalo, takže jsme nakonec vyhodnotili, že tam nic takového nebude a nepamatuje si to nastavení. Honza říkal, že obvykle potřebuje, když zapne vždycky nějakou sadu programů, kterou tam má nachystanou, takže proto je tady ta základní změna a to je podpora uchovávání konfigurace. Je to teda zase v rámci toho obslužního programu, to znamená, když se to bootne, tak v rohu, teď navíc, to je novinka, tady té verze se objevilo, že se načetl config. Princip je takový, že v okamžiku, kdy já tam mám nějaký ty zařízení naskládaný, to zůstalo, protože jsem to ještě nevypadl, ani neresetoval, takže teďka, když bych je takhle chtěl mít i po zapnutí, vypnutí, zapnutí elektriky, tak mám možnost právě dát volbu write configu. A teď se mě objeví možnost zapsat config, ve kterém je uložený jednak rozmístění těch věcí, co mám v zařízeních 1 až 4, a pak je tam možnost navíc pomocí těch písmenek říct, že chci, aj, aby do toho uložil aktuální nastavení rychlosti přenosu, profacio, Bčkem nastavení bootloaderu, Lkem, to je ještě zapínání aktivace funkce dlouhých názvů, a poslední volba, ten znak pro inverse je, dá se říct, autoreboot režim. A podle toho, jak se to tady navolím, takže já dejme tomu, teďka bych dal, že budu chtít autoreboot, takže kupnu tohle. A on mi tím pádem uloží rozestavení těch jednotek a poznámku, že se to má rebootovat. Takže já dám zapsat. Zapsal to. A teďka, když udělám celkový vypnutí, ničeho, nesvítí nic, třeba to bude fungovat. Tak po zapnutí naběhl ten ovládací program, hnedka nastavil ty jednotky, jak měly být, a udělal reboot. Takže bez nutnosti do čehokoliv tuknout po zapnutí, to dojde do toho stavu, že vám nabutuje, co chcete, takže kdyby někdo měl oblíbenou hru, kterou chce vždycky hrát, tak si ji takhle může nachystat a při každém bootu mu hnedka poběží. Z dalších novinek, jo, kvůli tady té autoreboot funkci, tam musela být dodělána právě podpora
při tom bootu těch dalších režimů, protože kdyby tam nebyla, tak už by se nikdy člověk nedostal do toho nastavení, aby to mohl změnit. Takže proto jsou tam ty volby bez toho autoloadu, říká tam dvojku chválně, a on se načte a nerebootuj mi to, takže se z toho můžu dostat. Budu čistit ty jednotky a řeknu, že to chci zapsat takhle. A tím pádem už mi to nebude rebootovat při dalším bootu. Takže to můžu se zeptat ještě na něco? Určitě. Ta konfigurace se váže k té dané kartě, která tam je zrovna vložená, předpokládám. Ta se i přímo není ukládá, ona se ukládá do toho S-Drive Alter souboru taky v rámci normálně na té disketě je tam vlastně vidět. Jedna z těch voleb je dost 2+, takže můžu dát rovnou, že chci dost 2+. A to jsou ty ovládací programy na té bootovací disketě a jedno z toho je SDF CFG, což je ten konfig, do kterého se to ukládá. Tím pádem, když to vytáhnu daminou, tak se to týká přímo té stejné diskety. Z dalších změn, co tam byly, tak vlastně to načítání, zápis konfigu. Jo, další věc taky na přání Honzi, ty dlouhý názvy. Někdy se stane, že jste třeba u Border Dash, jak by to mohlo být. U Border Dash, když jste v milioně variant, očíslovaný. A člověk by musel vždycky se posunout na zadatovací název. Tak právě na přání Honzy bylo, že teďka je tam režim přes Ctrl L, se nahodí, že se to zaktivuje a teď vlastně vyšetříte kdekoliv a skáčete, tak hnedka po každém pohybu vám to zobrazuje. To je jednodušší. Jinak ono to tam není aktivovaný pořád schválně, protože u některých případech, když budete na konci nějakých hodně dlouhých adresářů, to může díl trvat, že musí po každý projít tu strukturu. Kdo tušíte, jak ve fatce jsou dlouhý názvy, tak tam je to hodně divoký. Takže on musí projít ten adresář znova a může to být tím pádem pomalejší. Ale když tady zapnou, vypnou, tak není problém. Takže tohle je tam. No. Dalšího... Jo, oproti té původní verzi přibyla tam kombinace na úplný reboot s tím, že ten je teda speciální, je taková dobrá sranda. Když požádáte nějaký operační systém typu QEMU, který podporuje vyšší rychlosti, tak on jakmile jednou na té jednotce si zdetekuje, že není nějaká rychlost, tak si to uloží. A vy pokud změníte rychlost, což teďka když udělám fast seal na nějakou jinou rychlost, tam něco malý, no, 53 a udělal bych boot, tak on mi nebude... Co to? Neměl jsem? Ne. Tak to vzám to. Tak, dám něco jednotky. A teď dám teda... Teď mě vlastně nabutoval na to fascio, na to rychlost 53 a QEMU si to zapamatoval, takže když mi teďka jakkoliv změním, já mu tam třeba 60 a udělám reboot, tak on se s tím nevyrovná, protože on si furt pamatuje, že ta rychlost byla na té jednotce taková a nemíní to změnit. Bohužel v některých případech to nemíní měnit ani po resetu, to znamená klasický reboot by nepomohl, tak na to je tam speciální funkce totálního rebootu, která se dělá jednak v případě, že probíhá ten autoreboot, protože tam to může zrovna dojít k tomu, že načte to na nějakou rychlost, změní ji a udělá reboot, jenomže ten musí být důkladný. A ta funkce je specifická v tom, že jediný způsob, jak donutit Atari udělat tvrdý reboot takový, jak je po zapnutí vypnutí, je přes změnu
registru, ve kterých on si uchovává kontrolní součet, který nastavuje po zapnutí. To je taková jenom zajímavost pro ty, kdo do toho víc vidíte, že vy, když nastavíte režim, že se má udělat cold start, tak on ho udělá, ale není to úplný reboot. Je to furt jenom... Jo, dobře. Kdo to bude chtít vysvětlit, vysvětlím zvlášť. Takže ta funkce, tak pro širokou veřejnost bude snad zajímavé, jak se taková funkce vyvolává v S-drive. Pokud chcete udělat normální reboot, tak je přes inverse nebo přes reset. A právě na ten totální tvrdý reboot, připadlo mi to legrační, zavedl jsem tam na to zkratku Shift Control Inverse, která evokuje uživatelí PC Control Alt Delete. Je to něco podobného, co klapí s totálním rebootem. To by tak bylo všecko. Snad už jenom k výrobě a tak. Pokud by to kohokoliv zajímalo, tak zeptat se není problém na cokoliv. Pokud by to někdo chtěl vyrobit, veškeré materiály, podklady k tomu jsou na webu. Bohužel nejsme způsobem schopni dělat výrobu zakázkovou. Dost lidí se ptají, vždycky píšou maila, kde se to dá koupit. Nedá, není v silách prostě vyrábět to zařízení. Není moc složitý, ale prostě furt je tam ta práce s pájením, sáním tišťáků, děláním krabiček a tak, je to pracný a nikdo tím nechce ztrácet čas, takže pokud to někoho zajímá, tak je prostě potřeba buď si někoho sehnat, kdo mu to vyrobí. Honza říká, že má ještě jednu desku, takže si stoupněte do řady. Jinak ve světě, podle ohlasů, někteří už to začali vyrábět. Viděli jsme, to je oboje ve státech, tam ty dvě jednotky. Ve státech vyrábí S-drivey v nějakých malých sériích. Jedno je takový, řekněme, obyčejnější, normálnější, kde měli cenu i s výrobou kolem $50, myslím, nebo nějakého kitu na to. A potom druhý ve státech taky, který to pojal hodně profi a ten to má teda fakt na parádním tišťáku a v krabičce s panelama zakázkově vyráběnýma a tomu se teda kvůli tomu ta cena vyšpahala na $150, což už je dost, když si člověk veme takové zařízení, ale je to prostě o nabídce, kdo to chce, tak si to od něho koupí, jinak není problém si to vyrobit nebo si to nechat vyrobit někde. To je právě tak. Zapomněl jsem na něco? Nikdo si to tak jenom dotazí, jestli ještě někdo má. Prosím. Já bych chtěl tu černou krabičku. Ta není na prvnej. A kde se dá sehnat? Kdo nedával pozor, tak ať si to potom ze záznamu pustí znovu. Třeba z toho tvýho, co tam nahráváš. Počkej, a ty jsi nepokopili hodnota. Černá krabička se dá koupit za kolik? 37 korun. Jo takhle, ano. Ta je z typy... A to neříkal ale. To tak, já si ji zaplním. Dobře upřesně, ano, za 37 korun typa. Je to normální standardní krabička Z-73. Děkuji. On tě zapomněl říct, co je vevnitř, dřevěný špalíčník. Jsou tam, je to vidět na webu, na fotkách, v té dokumentaci. Jsou tam. Aspoň ty špalíčky bys mohl vyrábět. S podpisem. Špalíček s podpisem. Ještě někoho něco zajímá? Se zdá jenom divné radky, že to prostě fakt nevyrábí, který by se to vymyslel. To je přece jediný způsob, jak nějak získat zpátky ten vložený čas. Ten čas nebyl investovaný kvůli výdělku nebo něčemu, nás to prostě bavilo, kvůli tomu jsme to dělali. Skončilo to na tom, že to funguje dělat to, co chceme a investovat do čas právě do té výroby, to nás už nebaví. No. Jako, jestli by se na tom dalo něco vydělat, je otázka. 150 dolarů. Jde o to, ty náklady jsou částkový, tam pak dohromady nic není. Tam je ten jednočip stojí řádově 40 korun, co tam je, ale ta další bižuterie z toho snad největší problém je nějaký SD slot, stabilizátor jeden, s tím tišťákem, když to sečtu všecko, 200-300.
Takže jako nula nic, ale pak jako vyleptat tišťák, vyvrtat to, napájet to, dát to do krmiček. Co to? To se mi zdá opravdu, že v tomto to nevím dotáhnout. Dáváme volný prostor, pokud máš zájem, rádi využijeme tvé nabídky. A proč nemáš zájem? Mohl bys na tom vydělat, klidně, my na tebe nebudeme. Co to? Jo, o tomhle to přesně je. Jako spousta lidí řekne, proč to nevyrábíte? Tak říkáme, vyrob to. No já zrovna ne, ale vy byste mohli. No tak my zrovna ne, ale ty bys mohl, nebo kdokoliv by mohl. Já si myslím, že dříve později to začnou nějací Poláci vyrábět. Tak jo, já tomu věřím. Jako, zrovna tak, jak ti Amici to začali vyrábět. Mimochodem, tady k tomu viděl jsem i teďka od Megaherce nějaký návrhy, vyloženě aktuální z posledních dní v SMDčku. Má to na destičce 3x6 cm, nebo nějaké takové vyloženě na destičce. Nevím, jak to ve výsledku bude vypadat u něho, ale jako, pokud to udělá, je to jeho věc, není problém. Potom si to sehnal. Jako fakt s tou, ta výroba, sériová výroba není zábava. No. Tohle je děláno pro zábavu a ten cíl to splnilo. Nás to bavilo a to nám stačí. Pokud to kdokoliv bude užívat a bude mu to vyhovovat, je to bonus navíc, jak pro něho, tak pro nás, že budeme mít radost, že i on z toho má radost. Tak jo, jestli už ještě je, to tas? Ne, já to používám a mám z toho radost. Jo. Teda je opravdu skvělý, ale napadlo mě, že bych mohl mít ještě větší radost, kdyby to umělo. Jak teďka to ten jeden soubor, jo. Té karty udá do té disketové jednotky, jedné, jakože prostě ten si třeba, že tam do velký bloky. Kdyby to umělo jako celý adresář naemulovat jako jednu disketu, protože když chce člověk takhle kopírovat třeba 20 souborů, tak by se vždycky přiřadit do jednotky, naputovat do dosu, skopírovat soubor, přeputovat do jednotky, přiřadit jiný soubor do té jednotky a tak dále. Rozumím, problém je v tom, že emulací, jako udělat virtuální image na tady té úrovni, by byl dost velký problém, protože když nic jiného, jednak už teda máme plno té atmeze, co se týče i toho kódu samotného, a druhá hlavně teda důvod, že ta Atmega má 1 kilobyte ramky, což taky může být zajímavý, že z toho kilobyte ramky je polovina pro SD sektor, čtvrtina pro Atari sektor a zbývá 256 bytů paměti na veškeré nastavení, na veškeré operace a samozřejmě taky na stack. Takže cokoliv, jako vytvářet nějaký image a generovat, tady by byl problém. Tady není problém tady s tímhle, to případně by se dala i větší Atmega. No tak větší Atmega se... No jasně, ale tam je větší problém ten, že tady můžeš mít adresáři na 500 milionů souborů. Různý. Takže prostě bys tam nahrál a tak prostě není schopný v jedné adresáři ve struktuře držet víc než 64 přesně, aby se tam vzalo 64 prvních, že jo? To... No a to je potom o ničem, takový polo-pseudo, takový business, toho jsme se právě chtěli vyvarovat. Protože jsme taky uvažovali nad nějakýma způsobama, ale pak by chodili dotazy jako proč vám funguje jenom něco? Já když si nakopíruju od někam něco, má vidím jenom určitý počet, a s tím byl šílený problém. I takhle prostě je pěkně, že se tam podařili jednat ty mega image, takže pak jako tam, když máš těch 16 megový fajly, tak prostě můžeš procházet, protože to je ty adresáře, takže to je fajn. Ale tady to jsme nechtěli, tak uvažovali jsme to, ale prostě bylo by víc problém a bylo by to hodně nekompatibilní. Jako řešitelný by to bylo, kdyby tam byla větší Atmega za prvé a pak další věci s tím spojené. Jako čistě teoreticky by to šlo řešit na úrovni zase ovládacího softwaru. Tak jak máme teďka ten Ezra.com, který se spouští, kde si vybíráš a lítáš, tak takhle by to šlo jakoby udělat si, nechci říct, sektorový kopírák, ale prostě jako, že bys měl různé straně prostě tu pátku a prostě různě si to na to jako kopírovat. To by samozřejmě šlo. Jo, ale je to prostě jako jiný software, není to vyloženě emulace disketů, takže pak by se mohlo z nějakých libovolných programů přímo hodit na nějakých programů. Toto to rozhodně ne, ale jako samozřejmě máme tam podporu, ono to není sice tak jako zdokumentovaný, jako nějak extra, jako UPP, dokumentaci to samozřejmě je, ale máme přímo čtení z těch sektorů na fatku i z Atárka.
Protože do budoucna si tak můžeš napsat svůj vlastní defragmentátor nebo přejmenovávání souborů a tak. To se nám nevracelo do toho firmwareu, tam prostě už nebylo místo. Ale zase je, když prostě budeš mít třeba celou plnit notárka, nasosáš si tam celou platku, celý sektory, tak si s tím můžeš porat tak, jak chceš, a pak je zahrát zapsat. To jde. Ale prostě do té akumenty už jako do firmwareu to prostě nešlo. Takže tvůj problém říkám, na kopírování speciálně by šlo napsat vlastní software, který by zase procházel tady tu platku, což zdrojáky jsou tady od tohoto vládecího, takže si můžeš přijít a můžeš si to opravit. No a potom si namapuješ svůj vlastní drive a normálně na to asi tak. Ale to by se vzájem, když dám takový velký image, do něho si asi tu 16 miliardy. To bude to na té úrovni. No dobře, ale jako říkám, jako takhle virtuálně nasadit se tam ten adresář, že chceš měnit jako to, to je nepochopit. No, vlastně se to dívá. Rozumím, že to je technický problém, takže to můžu řešit tak, že si udělám image velký, ale měl si ty soubory na kopíru. Děkuji. Troufne si po tomhle vysvětlení ještě někdo na nějaký dotaz? Já to nepoužívám, ale zarazilo mě, že nemáte dlouhý jména defaultně na celé té stránce. Že jako je to po jednom. Je to pomalý. Ten výpis to zpomaluje. Tam hlavně při tom listování, když člověk skáče dopředu dozadu, tak se to zkompletuje. To COTUSD polský to má a tam je to vážně pomalý, když je to na celý obrazovce a listuju se stránky za stránkama. Co to dlouho vypisuje? I to řazení, jo. Taky třeba to řazení by šlo udělat na úrovni Atari abecední, jenomže zase by to spočívalo v tom, že by musel si na začátku načíst celý ten adresář, pak by s tím udělal nějaký čachry machry a ukázal, bylo by to zpomalení. No. Proto místo toho tam bylo udělané to vyhledávání, že si člověk zadá název a najde to. Ještě nějaký dotaz? Chce si to někdo z Denky vyzkoušet? Chce si to vyzkoušet? Tak aby demonstroval, jak je to uživatelsky přítomné. Denku, zkus si to. Když to pochopí, jste nějak tak přítomný, můžeš. Pokud ne, kdybyste měli jakýkoliv další dotazy, nebo se chtěli k tomu na něco podívat, budeme tady dnes celý den. Není problém, tak povídám. Tak jo, tím vám děkuji za pozornost. Následuje. Povyhašel věci, které jsem zapomněl vyhlásit a věci, o které jsem dal vědět, jsme vyhlásit. A ještě bych připomněl Radku, až se odpovědíš ten S-Drive. Hezky. Je půl paté, jestli nebylo hodný přemění tu hru za druhou, jak jsme slibovali. Nebylo, já jsem ještě nenahrál. Já jsem ještě dobře. Já vedu teďka, tak právě, je to splněné. Tak ještě nám necháme pekné. Takže já chci vyhlašovat další věci, které jsem nám zapomněl. Zapomněl jsem nám vyhlásit ocenit, ale to už jsme splnili. Velmi tragicky jsem zapomněl vyhlásit existenci vypuštění nového čísla disketového magazínu FLOP pro 8-bitový Atari. Možná jste si všimli, byl prezentovaný tomuto nenápadnou formou. Děkujeme Radkovi, který ho zkompletoval. A přispěvatelům, kteří vytvořili spoustu velice užitečných a skvělých programů. Mě to dá rozhodně. A přečtěte si reportáže, co jsou děl. Ne, že by to takové. Přečtěte si. Psal je Zdeněk. Takže to jsem měl, toto máme. Chtěl bych se zeptat, kdy nastane hromadné odjíždění, protože rád bych vyhlásil ukončení soutěží, vyhodnocení a odezdání cen před tím, než většina lidí zmizí. Je to pak velmi smutné, když se předávají ceny a výherci nejsou k dispozici. A nejsou další návštěvci, kteří by je obdivovali. Takže prosím vás, kdy chcete hromadně odjíždět, větší část má, nebo... Přijde autobus nebo tak? Abych věděl, kdy mám vyhlásit soutěže. Budete tak všichni do půlnoci. Já myslím, že jeden z... Dobře, nechcete odjíždět, vyhlásíme soutěže do půlnoci. Ahoj, zbohy. Jeden z věcí už naláze, že celý den. Čeká, nechodí nikam. Já tu to jenom. A Fris? Fris? A... Pan na nejde pryč, on se... Pan za Bežu připádá. Petr je tam. You will be speaking English. Čekáli. Takže... Chris má pro nás pozvánku na jeho vlastní akci, kterou organizuje v jeho městě, kde bydlí.
která se jmenuje Offline. Z našich ataristů tam jezdí pravidelně Honza Čupka. Někdy tam jezdím já. Takže prosím, Chris má tady pozvání. Poslouchej tebe to, co jsi řeči, snažte se rozumět. Thank you for your audience. I will try to make it really short. I just want to speak a little about the OFRM, which is the Upper Franconian Atari meeting. It's a small annual meeting, which is in Münchberg. This is in Germany, about 35 kilometers to the Czech border. You have Asch, there is the next city, and so on. And I just want to make clear that this is not only 16-bit meeting, but also 8-bit meeting. And we have every year, we are growing. We have this year the fifth meeting in September, from 4th September to 6th September. And you are all welcome to visit us. It's really, really fun. And these days we were mainly Falcon users, but there were always some 8-bit users too. And we hope to get more 8-bit people on this meeting, because it's very interesting to see what 8-bit computers are capable to do. And one can learn a lot from each other, I think, and it's all about fun and Atari, so come on and join us. Yeah, and we have always had regular visitors from Czech Republic, like Peter. He was on the first OFRM and soldered all the day and night, and Jan was there three times. Yes, and you have also been there two times, yeah, and Oran is there two times, I think, yes. And you see, you are not the only Czech-speaking people there, not like me the other way around. And so it would be great to see some of you there in September. Okay. Yeah, that's all for the moment. Is somebody here who don't understand? Who don't understand? Dobrá. Víte, někdo, kdo nerozumí, já přistavím. Jestli můžu teda jednu větu, tak když tak kdyby jakékoliv informace o akci OFAM v češtině, tak můžete na mě. Já vím, že tam budeme bájíš, tak jste to brala. Takže prosím vás, tamhle Petr je všechno. Já vím všechno, já jsem tam byl od začátku, takže... Co je ta základní otázka, za kterou je odpověď 42? Vůbec ne. Právě to přišli, jo. Že bych všechno vyšlechnul. Tak, omofáš.